Já moc děkuji Michalovi za pozvání, protože jsem moc rád, že jsem dostal příležitost vyprávět tady o té kometě. Přišlo mi docela líto, že je to kometa, kterou bychom měli na naší obloze vidět už zhruba za 2 týdny a v podstatě neexistovalo žádné místo, kde by o ní někdo vyprávěl, kde by se lidi mohli zeptat na nějaké dotazy. Takže jsem využil té příležitosti tady od přednášení do této kometě. Tady na úvod jsem umístil fotku, která je z dnešního rána. Jenom abyste měli takovou představu, o co se jedná. Je to snímek od Michala Matyáza komety Pan-STARRS. Takhle si je zatím vidět jenom z jižní polokoule. My se veřejně zatím máme smůlu, ta kometa v podstatě se zatím pohybovala čistě po jižní obloze. V podstatě jedná se, nevím, jestli už jste o té kometě slyšeli, jedná se o poměrně nadějnou kometu. Říkám nadějnou, existovaly optimistické předpovědi, existovaly pesimistické předpovědi, zatím se ta kometa pohybuje nějak mezi. Takže to vypadá, že opravdu máme na co se těšit, aspoň nějakou takovou průměrnou kometku zase po letech, na kterou se můžou podívat i laici. Já jenom tady hned na úvod jsem připravil ohledně těch velkých komet historie, jak je to s tím štěstím na komety. Tady mám seznam jasných komet, opravdu těch velkých komet, které zazářily na obloze s dlouhým ohonem, těch, které si představíme pod pojmem kometa, to znamená nějaký pořádný ohon, je vidět na noční obloze, je to krásný, uchvatný objekt. V 19. století, kdybychom žili v téhle době, tak bychom měli ohromné štěstí, protože v 19. století jsme na severní polokouli měli možnost pozorovat nespočet takovýchto velice, velice jasných vlasatic. Dokonce je vidět i tady na těch datumech, to jsou v podstatě objevové datumy, ale v tomto století to většinou korespondovalo i s datumem, kdy, nebo s rokem, kdy ta kometa byla maximum jasnosti. Takže vidíme, že v podstatě v 19. století jsme tady na severní polokouli byli zásobováni nepřeberným množstvím jasných komet, z nichž třeba tady máme dobový obrázek, to je kometa Tebbutt z roku 1861. Je to hodně zajímavé, když si pročítáte ty historické zprávy o těch kometách, jak ty komety byly vidět. Zrovna třeba v 19. století byla ta kometární sezóna zakončena takzvanou velkou zářijovou kometou. To byla jedna z nejjasnějších komet pozorovanou v historii, protože vlastně v maximu jasnosti, kdy byla jenom těsně u slunce, měla jasnost měsíce v úplnku. Takže byla naprosto pohodlně viditelná pouhým okem na denní obloze vedle slunce. Je to jedna z nejjasnějších historických komet a kromě toho, že byla vidět i ve dne, tak v noci předvedla taky nádherné představení. Každá ta kometa je takovým nějakým způsobem odlišná od těch ostatních. Třeba zrovna právě ta kometa Tebbutt byla výjimečná tím, že bylo u ní vidět hned několik ohonů. Každá ta kometa je to individuum, je to individualita a v podstatě 19. století přálo těm, co mají rádi komety. V 20. století to bylo už trochu horší. V podstatě, když se podíváme, kdy byla poslední jasná kometa ve století 19., tak to byl ten 1882 rok. Od té doby 18 let nic a ve 20. století si museli počkat dalších 10 let, takže 28-letá pauza, 28-leté čekání na jasnou kometu. No a kdo si počká, ten se dočká, protože v roce 1910 začala sezóna tak trochu netradičně, hned další, jak název napovídá, tady napsáno Daylight Comet, takže zase další kometa viditelná ve dne u slunce. To byla jasná kometa, měla dlouhý ohon a hned ve stejný rok, tady sice ona byla objevena v roce 1909, nastal návrat komety Halley, také v roce 1910. Tady vlastně mezi těma dvěma kometama si ty
vlastně lidi z té doby si ty komety hodně často pletli, že někdo mluvil, že viděl kometu Halley, ale to byla ve skutečnosti ta Daylight komet. Někdo jiný viděl Daylight komet a myslel si, že je to kometa Halley, ano? Můžu se jenom zeptat, že té kometě Donatyho, jestli byla taky vidět přes den. Kometa Donaty, tam si nejsem jistý, ale mám pocit, že ta byla. Tam poměrně dost z těch komet, co jsou tady, tak poměrně dost z nich, odhadu tak jedna třetina, byla vidět přes den. Je tady vlastně i ta kometa Donaty. Tak a tady právě jsou ty dvě jasné komety. Kometa Halley měla v roce 1910 extrémně příznivý návrat. Ten extrémně příznivý návrat byl, protože ona se poměrně dost přiblížila k Zemi. Kolik přesně to bylo, to vám teďka neřeknu. Rozhodně Země tehdy prošla ohonem komety. A k tomu si ještě něco řekneme později. A docela zajímavé bylo, že díky té blízkosti k Zemi ta kometa měla 120 stupňů dlouhý ohon. Si představíme v podstatě celou oblohu. Celá obloha má 180 stupňů. A ta kometa měla 120, to znamená, že ty pozorovatele, kteří ji mohli vidět, viděli ten ohon táhnoucí se přímo přes celou oblohu. Takže to určitě zanechalo ve spoustě lidí perfektní dojem. Nemuseli čekat dlouho a hned o rok později ty lidi čekala, že předchůdce čekala další zajímavá kosmická show. A to je velice výjimečná událost, kdy tady vidíme, že v jednom roce byly vidět dvě komety. A oni nejenom, že byly vidět v jednom a tom stejném roce, ale oni měli maximum jasnosti dokonce v relativně podobný čas a byly vidět na stejné části oblohy. Takže ty pamětníci měli možnost, nebyly to sice třeba tak zářivý komety jako Daylight kometa Halley, ale pořád to bylo velice impresivní objekty, které oba dva zářily na jedné a té samé obloze. Jenže asi jsme si my Severani, mluvím tady jenom čistě o kometách, které byly vidět ze severní polokoule. Jižní komety jsem záměrně vynechal, protože o nich tu dneska hovořit nechci. My Severani jsme si vybrali štěstí a je vidět, že po pauze 28 let nastala další pauza, která trvala celých 45 let. Po tuhle dobu nebyla vidět vůbec žádná jasná kometa. A v podstatě zájem o komety tehdy asi musel hodně upadnout. Všechny jasnější komety, které byly vidět tuhle dobou, byly čistě objekty jižní oblohy a u nás na severní nebylo vidět vůbec nic. Smůla se prolomila a zase tady přišla taková dekáda nebo dvě dekády komet. Smůla se prolomila v roce 56, kdy přiletěla kometa Arend-Roland. Byla docela výjimečná kometa tím, že ona komety v podstatě tady vidíme snímek komety West. Komety se, vlastně to, co září v kometách, je hlavně zemka prachu, který odráží sluneční světlo a ionizovaný plyn, vlastně ty rozbitý molekuly plynu, ultrafialovým zářením, který zase jsou excitovaný a vyzařují, tak tohle je třeba plynný ohon a tohle jsou v podstatě ty zrnka prachu, který se stáčí vlastně gravitací a rotací jádra. Takže vlastně oba dva ty ohony směřují jiným směrem a právě ta kometa Arend-Roland byla výjimečná tím, že ona byla hodně prašná, hodně prášila a výsledkem toho bylo kromě takového docela jasného, zajímavého prachového ohonu, taky velice jasný protiohon, kdy v podstatě té kometě tady vepředu na hlavě narostl takový velice úzký ohon, který mířil dopředu a ten protiohon se u komet občas vyskytuje, ale tady to byla vlastně jediná jasná kometa viditelná pojím okem, o který něco takového bylo vidět. O rok později, to se tady můžeme být přes prsa, protože náš astronom Antonín Mrkos objevil kometu a stala se objektem noční oblohy, stala se velkou kometou po historii. Pak tam z těch dalších bych se zmínil o kometě Icke-Seky v roce 65, jak jsme se v podstatě bavili tady o té nejjasnější kometě v historii, o velké zářijové kometě.
tak velká zářivá kometa a kometa Icaseki jsou úlomky jedné komety. Patří obě dvě do takzvané Kreutzovy skupiny komet, což je řada úlomků jedné obrovské komety, která obíhá už další dobu okolo Slunce, a ty komety patří mezi takzvané lízače Slunce, protože oni dalo by se říct, lížou povrch Slunce, proletají jenom těsně nad jeho povrchem. Od těch ostatních komet se liší tím, že v podstatě v těch místech, kam oni se dostávají, tak jsou vystaveny teplotám 2 až 3 tisíce stupňů Celsia. Takže pro takové křehké objekty plné ledu a zmrzlých těkavých plynů je to velice destruktivní, rychle se tam rozpadají na víc úlomků a ty úlomky se pak časem vrací. Takže ta kometa taky patřila k těm hodně jasným, byla taky vidět přes den. Nedosáhla sice jasnosti měsíce v úplňku, ale přesto měla nějakou minus 8 magnituru, myslím, takže naprosto pohodlně byla vidět na denní obloze. Na té noční tam byla taková zajímavost, že zase byla výjimečná tvarem ohonu. Ten byl velice krásně definovaný. Bylo to způsobený tím, že vlastně ta kometa je vystavená takovýmu žáru, tak se tam nevypařuje jenom ta voda, nevypařuje se tam ty prachy a minerály, vypařuje se tam i železo, a ona si vytvořila ohon z neutrálních atomů železa. Takže ten vypadal docela zajímavě. Je to docela, jsou krásné fotky, najdete na internetu. Od té doby tady bylo zase nějakých pár exemplářů. Tam se budu zmiňovat zatím jenom zmínkou o další české kometě Kohoutek. Ta když se objevila v roce 1973, se hovořilo o kometě století. Kometu století se nakonec nestalo a určitě by se mohla krásou poměřovat s většinou komet, co tady bylo, ale právě tím, že od ní bylo tak vysoké očekávání, tak většinu lidí hodně zklamala. Naopak potěšila kometa West, která se po průletu kolem Slunce rozpadla, to je právě tady na tom snímku. Díky tomu rozpadu se z ní uvolnilo velké množství prachu a byla hodně jasná, měla pěkný ohon. Od té doby zase je tady velké čekání, tentokrát jenom 21 leté, a to přerušila kometa Hyakutake. To byla taková průměrná dlouhoperiodická kometa, která díky tomu, že se zase přiblížila hodně těsně k Zemi, tak měla nádherný až 100 stupňů dlouhý ohon. Tu jsem bohužel prošvihnul. A ještě před ní byla objevena kometa Hale-Bopp, které právě náleží označení kometa století, protože se držela v úctivé vzdálenosti od Země, držela se v docela velké vzdálenosti od Slunce, a i přesto to byl uchvatný objekt, byla vidět pouhým okem celých 18 měsíců, což je rekord mezi kometami. Takže to byl opravdu uchvatný objekt noční oblohy. A v mém případě to byla taky moje první spatřená kometa, která mě tak nějak dostala k tomu výzkumu komet. Moje historie s kometama začala ještě dřív. Tady vidíme, možná tady, když se podíváte tady na ty přehledy, tak vidíte, že u všech komet jsou nějaký C-čka. To znamená, že to jsou komety dlouhoperiodické, a je tady jenom jedna taková kometa, co to narušuje, jedna P. Heli, to je ta slavná Heliova kometa, první dáma mezi kometami. První dáma je to proto, že je to první katalogizovaná periodická kometa, proto má napsaný 1P. A to se od těch ostatních komet liší tím, že obíhá okolo Slunce s periodou mezi 75 až 76 lety. Takže tady máme takový obrázek, jak to může vypadat. Nějaký človíček tady malej se narodí a řekne ahoj kometo Heli, pak ten človíček tady jako dědeček ji vidí zase ve stáří po těch 75 letech, říká zase ahoj kometo Heli, no a pak už tady nějak človíček není a kometa si furt lítá, dělá si co chce a na nějaký človíčky kašle. A takže když říká se, že když má člověk štěstí, tak může vidět kometu Heli dvakrát za život, takže ten človíček to štěstí měl, já třeba to štěstí mít nebudu. Takže když mi byla kometa Heliova naposledy, tak mi byly pouhé 4 roky. Já jsem teda tehdy, musím pochlubit, tehdy jsem nějak zaznamenal informaci, že tady je nějaká kometa,
tak když jsem z toho ještě nebyl moc chytrej, hrozně jsem po rodičích chtěl, aby mi ji ukázali a oni nějak na to moc nebyli, tak jsem se tak jako přes den, přes to poledne, jsem se jako díval na tu oblohu, kdeže je ta kometa, až později, když jsem zestárnul a zmoudřil, tak jsem zjistil, že komety se musí hledat na noční obloze. Tak zase v jisté fázi čekání na kometu, zmiňoval jsem tady ty dvě velké komety Hyakutake a Hale-Bopp. Máme tady dva takové krásné snímečky, tohle je ta Hale-Boppova kometa, která byla hrozně daleko od Země, víc než 1,1 astronomické jednotky, dokonce myslím 1,3, daleko od Slunce 1,1. A přesto prostě měla asi 20 stupňů dlouhý ohon, byla prostě vidět i z města. Kometu Hyakutake jsem nějak prošvihnul, nějak od té Hale-Boppovy komety jsem se nějak jako o to aktivně nezajímal a to byla taková jako docela rychlá událost, že to nešlo splánovat. Tady kometa Hale-Bopp se očekávala delší dobu, takže jí bylo neustále plný noviny, tak jsem se teda těšil na to, až ji konečně uvidím. Povedlo se mi to, pozoroval jsem ji tehdy z města a musím dneska přiznat, že to byla úplně jakoby ta nejhorší věc, co jsem mohl udělat, protože mě tehdy zase jsem nebyl dostatečně chytrý, nenapadlo mě, že bych mohl jet někam za to město, za tu Prahu a podívat se na ní na té nepřesvětlené obloze, abych ji viděl takhle pěknou, takže jsem ji pozoroval jenom z Prahy, ale naštěstí díky tomu, že to byla ta kometa století, tak ona i z té Prahy měla jako docela dlouhý, asi 10 stupňů dlouhý ohon a vypadala jako pěkná kometa, takže mě rozhodně potěšila, pozoroval jsem ji asi 2-3 měsíce v kuse a byl to takový můj začátek s kometama. No jenže Když odletěla, tak jsem si začal říkat, sakra, ty fotky jsou takový hezký, já bych chtěl taky nějak vidět nějakou takovouhle pěknou jasnou kometu, tak už jsem se prostě těšil na to, až se zase přiletí nějaká další kometa a nastalo dlouhé čekání moje, a nejenom moje, ale i spousty dalších lidí na to, kdy nastane zase nějaká podobná takováhle zajímavá událost. No, čekalo se dlouho, v roce 2002, přišla jedna taková kometa, která se nezapsala mezi ty velké komety historie. To je asi patrný tady z toho snímku, že jak si to, co bylo na těch předešlých snímcích, vypadalo trochu jinak. Ona byla vidět pouhým okem, jako taková hvězdička, dokonce pouhým okem byl vidět i jako takový kratoučký ohon, vypadala pěkně, vypadala jako kometa. Mě rozhodně uspokojila, byla pěkná, říkal jsem si, že super taková kometa, mohla by být nějaká lepší, ona se proslavila trochu nějakou jinou věcí a to vidíme tady na té fotce, že se přiblížila k objektu noční oblohy, tohle je galaxie M31, která je vidět pouhým okem jako takový mlhavý obláček na obloze. A ona se zdánlivě samozřejmě, protože ve skutečnosti je tam obrovský rozdíl mezi vzdáleností těchto dvou objektů. M31 je cizí galaxie, tohle je objekt naší sluneční soustavy. Oni se zdánlivě přiblížili, bylo možné v malých dalekohledech vidět pěkně tyhle dva objekty při sobě a musím říct, že ta kometa tu galaxii teda pěkně jako přesvítila. No a takže tohle byla rozhodně pěkná vzpomínka, ale bohužel jsem netušil, že tahle kometa nebude nějaký ten předvoj nějaký tý jasnější a že to čekání na tu velkou kometu bude pokračovat. Ještě před objevem komety Ikea-Chang tady byla objevena nějaká jiná kometa NEAT. A to je v podstatě ta tady na tom spodním snímku, ta byla objevena v roce 2001, tři roky před průchodem u Slunce. A tady v podstatě to je fotka z roku 2004, kdy byla právě u toho Slunce. Byla to dlouho očekávaná kometa, vypadalo to, že by to mohla být konečně ta velká jasná kometa naší oblohy. Nakonec vypadá hezky na té fotce, ale byla to právě taková jako spíš fotografická kometa, protože ten ohon jako pojím okem nebyl moc dobře vidět, jenom pár stupňů. Vypadalo to spíš jenom jako taková mlhavá skvrnka,
a její skutečná krása vynikla jen na těch fotografiích, takže toto taky nebyla velká kometa, ani se nepřiblížila ke galaxii M31, takže nejsou ani nějaký výrazný snímky. Byla to taková průměrná kometa, kterou jste mohli spatřit pouhým okem. Pak o pár měsíců později se objevila další, taková zajímavá nadějná, ale u té, jak vidíme, to bylo ještě horší, jestli zajímavě, jestli někdo pozná ten objekt na fotce. Tak přesně tak, to je přiblížení komety Michaelis-Pleiada. Takže jestli jste někde na oboze viděli, tak si dokážete asi představit, že ta kometa rozhodně pouhým okem nebyla jako nějaká super kometa. Byli jste asi rádi, že jste tím pouhým okem viděli tu hlavu, ale ten ohon, to jste vůbec neměli šanci z té komety vidět. Takže to taky nenaplnilo moc očekávání, ty dvě komety byly moc pěkný na fotkách, ale nenaplnily tu představu o velkých kometách. Byly další komety od té doby, ale v podstatě žádná z nich nedosáhla pořádně viditelnosti pouhým okem. Zmíním tady, možná si říkáte, jestli jsem zapomněl na kometu McNaught, která se hodně proslavila. A jak jsem říkal, dneska se tady budu zabývat kometami, které jsou vidět ze severní polokoule. Kometa McNaught nám představila zajímavé překvapení a když přilítala ke Slunci, tak byla vidět jako na soumrakové obloze. Ona byla tam vidět i ohon, byla jako docela jasná, ale nebyl to žádný význam, jako výrazný objekt na obloze. Vzhledem k těm podmínkám pozorování. Pak když prolítala v podstatě kolem Slunce, tak jsme měli poslední šanci tu kometu spatřit v tom maximum, když byla na obloze jenom fakt kousíček od Slunce. V přímý poledne, když jste vyšli ven a schovali si něčím Slunce a ohrozili jste svůj zrak tím, že jste použili nějaký menší dalekohled, tak jste tu kometu mohli velice pohodlně spatřit na denní obloze. Ona byla vidět fakt ten kousíček od Slunce za poledne, a mně se to teda povedlo. A v podstatě i na té úplně denní obloze v tom poledni byl vidět v tom dalekohledu krátký ohon. Takže to bylo zajímavé, ale pořád to nebyla ta velká kometa na noční obloze. Tak dostáváme se tady ke kometě Pan-STARRS, která byla objevena v roce 2001. U téhle komety existovaly optimistické předpovědi a existovaly i pesimistické předpovědi. Má docela zajímavou dráhu. Pro nás je důležitý, že kolem Slunce prolítá 10. března, to je už za pár dní, a prolítá tam ve vzdálenosti 0,3 astronomické jednotky, to znamená, že tam bude blíž než Merkur. Takže bude vystavená docela velkému žáru. Možná ještě jedna taková zajímavost. Tady vidíme, tohle je sklon dráhy 84 stupňů. Kdyby to bylo 90, tak to znamená, že ona se pohybuje přímo kolmo k rovině drah planet. Takže tak nějak moc nerespektuje náš jízdní řád tady ve sluneční soustavě. A přilítává si úplně z kolmýho směru. Je to ještě zajímavost, že v současné době to je excentricita dráhy, protože větší než jedna znamená, že je na hyperbolické dráze, takže teoreticky, když tady proletí kolem toho Slunce, tak by měla uletět pryč do meziplanetárního prostoru a už se vrátit. Ono to ve skutečnosti tak není, protože ona v podstatě ta kometa, když se přibližuje ke Slunci, tak když vstoupí do prostoru planet, tak ty planety začnou gravitačně ovlivňovat a rušit a tu dráhu tak jako různě pořád ovlivňují a měnějí. Takže aby jsme zjistili, odkud ta kometa přiletěla, je potřeba zintegrovat tu dráhu do minulosti předtím, ještě než vstoupila do toho prostoru planet, a to už je ten výsledek. V podstatě než jsem přiletěla, tak se pohybovala po dráze s velkou poloosou skoro 50 000 astronomických jednotek. To znamená 50 000 násobek vzdálenosti Země od Slunce. A to je ta poloosa, to znamená, že ta kometa v nejdelším bodu dráhy byla někde 100 000 astronomických jednotek daleko. To je taky zajímavý výpočet periody komety, že má periodu, kdy se vrací ke Slunci, víc než 10 milionů let, takže to je,
to je docela, docela velký čas, když to srovnáme třeba s tou Heliovou kometou. Ale ono to nemusí být vůbec pravda, protože za těch 10 milionů let, kdy ona většinu toho času trávila mimo tu sluneční soustavu, tak jí tak mohla mít třeba úplně jinou dráhu a mohlo jí sem na tuhle stu dokopnout nějaká blízko prolétající hvězda, která ji jakoby svou gravitací ovlivnila a poslala nám ji sem, takže jestli to bylo takhle, tak můžeme té hvězdě poděkovat. Po tom průletu, když opustí ten prostor planet, tak se ta její dráha docela výrazně změní a sníží se jí v podstatě o dva řády ta oběžná doba. To znamená, že se sem znovu vrátí za krásných 109 466 let, takže nevím, jestli má někdo v plánu se dožít z takového věku, tak jestli jo, tak se můžete těšit třeba na kometu tady. Tak, tady už je znázorněná to dráha té komety ve sluneční soustavě. V podstatě tohle malý prťavý, ty dva kroužky, co tady vidíte modře, to je dráha Uranu a Neptunu. To je vlastně ta vnitřní část naší sluneční soustavy, ta planetární část. Okolo toho je spoustu dalších objektů, které teprve teďka objevujeme. To, co ta malá elipsička tady dole, to je dráha Heliovy komety, to je ta naše věrná kometa. Tady je ještě druhá malá elipsička, to je zase dráha komety Icke a Chang. A tady je vlastně ještě jenom pro ilustraci dráha komety Hale-Bopp. No a ta dráha komety Pan-STARRS, ta vede úplně někam, když jsem to dal jako tak, aby se tam objevil zobrazil jako elipsa, tak už tam vlastně ta sluneční soustava s tady tím vůbec ani nebyla vidět. Takže to je jenom tak pro ilustraci, odkud se ta kometa přilétá. O té kometě se můžete dočíst v mnoha zdrojích, že je to takzvaná dynamicky nová kometa. To je přesně to, o čem jsem mluvil, že ona v podstatě většinu svého života trávila v nějakém Oortově oblaku. Tady je nějak, jak by ten Oortův oblak mohl vypadat. Tady ta malá jakoby modrá tečka tady zvětšená, to je nějaký ta vnitřní část naší sluneční soustavy. Jsou tady planety, je tady Kuiperův pás, to jsou jakoby ty planetky s Plutem. Planetky za Plutem a v podstatě tohle to obrovský, co se tady rozepíná okolo Slunce, tak to je ten Oortův oblak. A to, že je dynamicky nová kometa, znamená, že ona právě většinu toho života trávila v tom oblaku, prolítla tady okolo nějaká hvězda. A tím, že tady prolítla, tak některé ty komety z toho Oortova oblaku vyštvala ven, je vystřela někam pryč a jiný zase poslala právě dovnitř do té sluneční soustavy. Ty dynamicky nové komety mají takový docela specifický chování. Oni většinou se chovají dost podobně. Je tady vzpomínka na tu kohoutkovou kometu, která byla předpokládána, že se stane kometou století a nakonec zklamala, nakonec byla mnohem slabší, než se čekala. To je právě způsobený tím, že v podstatě tyhle ty netknuté komety, když přicházejí do té vnitřní části sluneční soustavy, tak oni, když se dostanou na někam okolo dráhy Saturnu, Jupiteru, když se dostanou do téhle vzdálenosti, tak najednou začnou pocitovat to sluneční teplo a vzhledem k tomu, že mají velký rezervuáry právě těch těkavých plynů a dalších jakoby sloučenin, tak oni tam jako rozvinou silnější kometární aktivitu a my si spočítáme, jako, že když budou rozvíjet tu aktivitu takhle zdál až k tomu přiletu ke Slunci, takže bude mít krásnou velkou jasnost, jenže no, pak ten plyn na tom povrchu jim třeba dojde nebo není ho tam tolik, jak se čekalo, a tak kometa zklame. Takže jakoby v podstatě všechny ty dynamicky nové komety mají typický ten průběh, že oni zjasňují nějakou jakoby rychlostí a pak těsně někde u dráhy Marsu najednou rychle zpomalej, zase k tomu to zjasňování. S tím se počítalo i u komety Pan-STARRS, protože existovala nějaká ta optimistická předpověď, kdy by mohla dosáhnout mezi jednou až druhou magnitudou, existovala, což už je jako docela dobrá jasnost pro viditelnost pojím okem, existovala pesimistická předpověď, která předpovídala, že možná ani tím pojím okem vidět nebyla,
A pak existovala spousta astronomických serverů, které udělali přesně to, že oni si spočítali tu jasnost, že jako bude zjasňovat pořád stejně celou dobu, a proto se objevovalo v novinách často informace o kometě s západnou magnitudou, o kometě nejjasnější od komety Hale-Bopp, takže to bylo třeba nebrat vážně, nakonec se splnila z těch realistických předpovědí, se splnila ta optimistická, takže se opravdu můžeme těšit na kometu jedný až druhý magnitudy. Tady ještě co víme o těch kometách sortova oblaku. Je tady zmíněný to, že jsou aktivnější dál od Slunce, jak se přibližují, tak aktivita neroste, jak bychom čekali. A je to způsobený, vlastně, co my vlastně teoreticky o těch kometách si myslíme. Za prvý, tím, že ty komety byly v podstatě do toho Oortova oblaku vyslaný hned na začátku, při vzniku sluneční soustavy, gravitačním rušení velkých planet, tak oni vznikly někde ve vzdálenosti Uranu-Neptunu, možná některý třeba až skoro ve vzdálenosti Saturnu, ale byly to gravitací vyštvaný do toho Oortova oblaku, tudíž nikdy v podstatě za celé těch 5 miliard let, kdy ty kometární jádra existují, tak nikdy nebyly vystaveny větším teplotám než minus 150 stupňů Celsia. Ty komety jsou prostě po celou dobu dokonale zmražený kostky ledu. Ten materiál je prostě naprosto netknutý. To složení těch komet, oni by se měli skládat z toho úplně prapůvodního materiálu, z toho prachoplynného disku, ze kterého se srážely planety, asteroidy, Slunce, z toho úplně původního materiálu, který je na rozdíl od všech ostatních těl naší sluneční soustavy nezměněný. Nezměněný proto, že přesně těma nízkýma teplotama a tím, že ty kometární jádra jsou relativně malý, takže tam jakoby nedocházelo k diferenciaci, k natavení. Prostě my tady jsme sice taky složený z materiálu, ze kterého vznikla sluneční soustava, ale všechno je to přetavený. Železo a nikol klesnul do jádra, lehký prvky stoupily na povrch, všechno se to promíchalo, přetavilo. V té kometě je ten naprosto originální materiál, který v podstatě se skládá, dá se říct, i z toho hvězdního prachu, z těch prachových zemníček, které vznikaly u explozí supernov v době, kdy ještě naše sluneční soustava neexistovala. Pak další zajímavá věc, obsahuje zvláštní formu vody, říká se mu amorfní vodní led. To je takový hodně zvláštní skupenství vodního ledu, protože je to led, ze kterého si nevyrobíte sněhové vločky ani žádné ledové krystalky. On je prostě beztvarý, nemá žádnou krystalickou strukturu. A ten led právě vzniká při mrznutí vody při teplotách menší než 150 stupňů Celsia. A má ještě jednu takovou další zajímavou vlastnost, a to je, že když ho vystavíte zhruba tak minus 120 stupňům, tak on začne krystalizovat. A to krystalizování je exotermická reakce. Takže začne dodávat další teplo do té komety, do toho kometárního jádra a rozehřívá ty ostatní ledy, třeba ten led kysličníku, uhelnatýho kysličníku, voličitýho, je tam zmrzlej metan, amoniak. Tím startuje tu vysokou aktivitu komety daleko od Slunce. Další taková zajímavost je, že povrch těch komet, který trávili těch 5 miliard let venku, v podstatě mimo ten prostor planet, 100 tisíc astronomických jednotek Slunce v tom Oortově oblaku. Oni jsou v místě, kde už nefunguje ten ochranný magnetický štít Slunce, kde v podstatě už jsou vystavení plně tomu jakýmusi mezihvězdnímu větru, těm vysokoenergeticky nabitým částicím. A tyhle ty částice, když dopadají na ten povrch 5 miliard let, tak se ten jejich výsledkem tohle dopadání je, že oni tam rozbíjejí ty molekuly těch plynů a skládají se z nich nový sloučeně. To znamená, že tam se předpokládá, a bylo to už prokázané na nějakých krátkoperiodických kometách, že v podstatě se tam vyskytují jednoduché bílkoviny,
podstatě základní stavební kameny života. Takže tady na povrchu těch komet se vytvořila taková drobná vrstvička, která obsahuje ty sloučeniny. Tady jen tak schematicky, tady vidět třeba, když ta kometa se vznikla na začátku sluneční soustavy, nějaký ty menší úlomky se poskládaly do těch větších. Z začátku to bylo v podstatě homogenní hmota, pak působením toho mezihvězdního větru se tady vytvořila ta vrstvička, ono tam došlo ještě k nějakému rozpadu reaktivních izotopů, takže některý ten amorfní vodní let tam krystalizoval. Když se ta kometa dostane ke slunci, tak je aktivní na celém povrchu svého jádra. Dochází tam právě k rychlý krystalizaci vodního ledu na povrchu a krystalizaci těch tikavých plynů, který míří jakoby do středu toho jádra. A tady už třeba vidíme, jak to vypadá u té slavné komety Halley. Tam už ten prach, který se uvolní z té komety, tak on časem zase aspoň některé ty zrníčka zase spadnou zpátky a vzniká tady jakási taková izolující prachová vrstva. Ta kometa je aktivní, jenom je tam třeba jeden gejzír na celý jádro, ze kterého se ta kometa vypařuje, jinak je to jádro už neaktivní. Co se ještě složení těch komet týká, tak byla taková zajímavost, když ta Země procházela ohnem té Halleyovy komety, tak zrovna předtím, nevím, jestli to byly týdny nebo měsíce, ale spektroskopicky se objevilo, že v hlavě té komety se nachází prudce jedovatý kyanovodík. A když si některý lidi jako spočítali A, že ta kometa obsahuje kyanovodík, a B, že Země bude procházet ohnem komety, tak si spočítali, že bude konec světa. A dokonce existovali nějaký takový hodně zajímavý podnikavci. A tady jsem jeden takový výstřižek z novin z roku 1910, kdy jeden takový podnikavec prodával kometární pilulky, které měly ochránit před nepříznivým vlivem těla z těch komet, a prodával je dolar za kus, myslím. Takže to možná mohl být opravdu velice výnosný biznis, tak jenom třeba kdybyste chtěli rozjet nějaký biznis, tak můžete říct, že v kometách je kyanovodík a že do nás brzo nějaká narazí. Tak a v podstatě... ono tehdy to bylo hodně jako velký šílenství, protože dokonce některý lidi páchali sebevraždy, jiní si prostě ucpávali okna a škvíry, aby je to neotrávilo, a spousta dalších si třeba kupovalo plynové masky a zásoby jídla, takže bylo opravdu hodně, hodně zajímavý šílenství, takže konce světa nemám jenom dneska na internetu, ale v historii už jsme pár konců světa taky přežili. Bohužel tehdy si ty lidi neuvědomili, že hustota toho ohonu je jenom pár atomů na metr krychlový. To je v podstatě hrozně, ten kometární ohon je jenom takový trochu hustší vákuum, než to vákuum okolo. A když máte pár atomů kyanovodíku na metr krychlový, tak vám to fakt jako nic neudělá. Tak vrátíme se zpátky k kometárním jádrům. A u nich je jedna nepříjemná vlastnost. Když je takhle jako chceme zkoumat, tak aby jsme se k těm jádrům dostali, tak je to docela jako komplikovaný, docela složitý. Oni jsou to, co my vidíme, jako tu hlavu komety, tak to je ten prachoplynný oblak, který má obrovskou rozlohu. Jsou to stovky tisíc kilometrů. A ty kometární jádra jsou veliký v řádu jednoho, dvou, deseti, maximálně 40, 50 kilometrů. Takže v té obrovské hlavě komety je hrozně těžký najít. Navíc oni jsou ještě docela, jako mají hodně tmavý povrch. Ten povrch těch komet, co zjistili ty kosmické sondy, odráží asi 4% slunečního světla, takže oni jsou černější než uhlí. A ty výtrysky těch plynů a prachu mnohdy přezářejí prostě celý to jádro komety. Takže odhalit to jádro a zkoumat to jádro je hrozně obtížný. Ze Země je to prakticky nemožný. Jediné, co tady můžeme udělat, to je třeba radarové pozorování. Když ta kometa proletí hodně těsně u Země, tak můžeme na ní zaměřit radar. Ten radar tady vytvoří takový obraz toho hmotného pevného, co tam je.
Takže vidíme třeba, jak to jádro vypadá, jak rotuje, to je zrovna kometa 103P Hartley. A další možnost, co my můžeme jakoby využít, je vzdálená fotometrie. A to je zase na tom principu, že my si počkáme, až ta kometa odletí někam za ten Saturn, někam třeba k tomu Uranu, pak na ní zaměříme nějaký hodně výkonný dalekohled a začneme tam sbírat ty fotony od toho jádra, protože už by jako nemělo být aktivní. A když nasbíráme ty fotony, tak zjistíme, jakoby, kolik z toho světla ten objekt odrazil. Máme tu plochu odrazivou, když známe, jakoby, když víme to procento té odrazivosti a jsme schopni to dopočítat. A pak ještě jedna hodně taková komplikovaná metoda, když nám přiletí kometa ke Slunci a rozpadne se, uvolní se, celý to jádro se rozdrobí na prachový oblak, ty prachové zrníčka mají nějakou velikost, to se všechno jako změří, zjistí z fotometru a spektrometru, tak se vypočítá, kolik ten oblak dohromady váží, zváží se poslední ten oblak, pak se dopočítá, kolik ta kometa uvolnila plynu, kolik uvolnila prachu, teďka se to všechno splácá dohromady, vezme se průměrná hustota komety a ejhle vyjde nám, jak má velký jádro, jak to jádro asi vypadalo a z čeho je složený. Tak to jsou takové hodně zajímavé metody, ale je tady ta nejhlavnější metoda, no a to jsou kosmické sondy. Takže kosmické sondy, co se komet týká, jsou ty úplně nejlepší výzkumníci, protože překonávají všechny ty problémy někdy s obtížema, jako třeba v případě komety Halley byly ty obtíže částice prachu letící rychlostí 70 km za sekundu. Zhruba to odpovídá, že gramový zrníčko má energii ručního granátu, tak to není zrovna jako přátelský prostředí. Na to se vyvíjely speciální technologie jako vyplyho štít, kde v podstatě tam bylo nějak jakoby víc vrstev, a teďka přesně nevím, jak to bylo koncipované. Ale třeba tady zrovna u těch vyfocených komet, co tady jsou, tak to byl případ té komety Halley, to je ta největší, díky tomu, že je největší, tak vlastně pokaždé, když přiletí, tak udělá parádní nemecký představení. No, to jsou nějaký další krátkoperiodické komety, ty jsou už relativně v pohodě, protože ty se drží u ekliptiky, neobíhají proti směru jako kometa Halley, tak tam už jakoby ty rychlosti těch částic jsou třeba v řádech 10 km za sekundu, 20 km za sekundu, tak tam už to není taková divočina. Takhle vypadá skvěle výzkum těch komet, zjistilo se tam spousta informací, jenže má to jeden problém. A když se tady podíváte na ty zkoumané komety, všechny tyhle ty komety jsou komety krátkoperiodické. Ani jedna z nich není dlouhoperiodická kometa, není to dynamicky nová kometa z Oortova oblaku. Takže v podstatě všechno to, co my víme o těch dynamicky nových kometách, máme nějak interpolovaný z těch krátkoperiodických komet, máme nějak odhadnutý, vypočítaný, ale v podstatě ještě jsme nezažili jedinou kosmickou sondu, která by tam přiletěla a ty naše domněnky potvrdily. Potvrdily, že to jádro je aktivní na větším povrchu, na většině povrchu. Zjistili, že se tam třeba nachází ten amorfní vodní led, ten neskrystalizovaný. Takže tady vlastně nám to chybí. No. Proč třeba zrovna k kometě Pan-STARRS nebo jakýkoliv jiný dlouhoperiodický kometě naletí žádná kosmická sonda? No je to tady ten hlavní problém, že oni se tyhle komety objevují na poslední chvíli. Když plánujete misi třeba k Jupiteru, tak jste v pohodě. Ten Jupiter je tam pořád, je tam dlouhou dobu, víte, jakou má dráhu, víte, kam máte přesně letět, víte, co tam máte dělat, za jakým směrem se přiblížit. Když to, ty dlouhoperiodické komety se prostě objeví dva roky před průletem kolem Slunce, no a známe prostě strategii kosmických projektů, že ono to trvá nějaký ten rok, než se předloží projekt, než se projekt schválí a než se začne budovat. A čas od času se třeba ten projekt o rok, o dva, o tři, o pět opozdí. A to v případě zrovna těch dlouhoperiodických komet je tak jako hodně nepoužitelný. Oni se prostě přiletějí a máme hrozně krátký čas na to k ním doletět. Další nepříjemná věc je, že přiletají náhodně ze všech směrů. Když už teda uděláme nějaký ten projekt na kosmickou sondu,
která tak bude nějak jako tam připravená v tom hangáru vyletět, tak ona je hrozně jako těžký určit, kam vlastně má letět, z jakého směru. Ty komety z toho oblaku se přibližují úplně ze všech směrů. Vůbec tam není nějaký preferovaný směr, který by se přibližovali častěji. Takže někdy může jako kometa Pan-STARR přiletět takhle ze zhora, jindy přiletí ze zdola. Takže opravdu je hrozně těžký naplánovat nějakou kosmickou misi, která by byla takhle připravená vyletět jakýmkoliv směrem. Musel by snad asi existovat nějaký hodně složitý výpočetní středisko, který by tam jako dostal tu nově objevenou kometu a teď by prostě zpracoval ty gravitační prachy, kudy tam teda dostanou a kdy vlastně se k ní přiblíží. No a je tady poslední problém a to je, že ono, když už se ta kometa objeví, tak ještě pořád nemáme vyhráno. Aby ta sonda se trefila přesně do té komy, ty 100 000 km komy a proletěla třeba 1000 kilometrů okolo toho jádra, tak my potřebujeme znát přesně pozici toho jádra. Takže aby jsme znali přesně pozici toho jádra, tak je potřeba kometu pozorovat aspoň třeba 2-3 roky v kuse, aby jsme tu dráhu znali dostatečně na to, aby jsme věděli, kam vlastně tu sondu přesně, když už teda jakoby doletí do blízkosti té komety, tak kam jí poslat, aby ona okolo toho jádra proletěla nebo třeba tam přistála. To je právě v podstatě v případě komet nemožný. U těch dlouhoperiodických by se museli objevit třeba příklad 5-10 let předtím, aby jsme vůbec byli schopni přesně určit, aby se dokázala přiblížit třeba na to přistání. To jsou docela zásadní problémy. A co je ještě smutnější, ty problémy existovala, myslím, jedna věc, ale to byla fakt jenom taková, o který jsem zaslechnul, že by měla existovat nějaká taková sonda, která by měla navštívit jedny až dvě dlouhoperiodické komety. Mám pocit, že ten plán byl fakt jenom spíš taková idea a nebyl schválený, ani není vůbec ani probíraný. V současné době sice existují nějaký plány k výzkumu komet, ale opět se jedná o výzkumy krátkoperiodických komet. Co se dlouhoperiodických komet týká, tak nikdo nic neplánuje, takže možná třeba to je kdyby si tady někdo chtěl udělat domácí úkol a třeba někdo z kosmoklubu a mohl by naplánovat misi dlouhoperiodické komety, tak to by bylo třeba docela zajímavý. Tak, protože pokud se něco takového nestane, tak já mám pocit, že se možná takovýhle návštěvy té komety ani nedožijeme. Ale čeho se snad určitě dožijeme, pokud teda nás tady venku teďka nesrazí auto nebo nedostaneme třeba infarkt nebo tak něco, tak 10. března nastává to maximum komety Pan-STARR, teď už je poměrně jasný, že bude mít minimálně mezi 1 až 2 magniturou, takže hodně jasná. Ještě v tuhle dobu, přesně toho 10. března, od nás nebude moc dobře vidět. Hned potom, den za dnem, se začne ta pozice komety zlepšovat, a se začne vynořovat nad obzorem. Nejdřív bude vidět na konci civilního soumraku, pak na konci nautického soumraku, asi od 15. března, takže za 2 týdny. A celou tu druhou půlku března bude vidět pouhým okem. A podle toho, jak se ta kometa vyvíjí, tak to vypadá, že bude mít ne sice ten ohon, který bychom asi očekávali od té velké komety, ale rozhodně by to mělo být ohon viditelný pouhým okem a poměrně na tmavý obloze poměrně zajímavý, takže doufejme, že bude mít i pěkný ohon. Možná i ten průvod okolo toho slunce ještě trochu rozpálí ten současný ohon, který pozoruje na jižní obloze, se prodlouží, tak necháme se překvapit. Další zajímavost, 4. dubna nastane déjà vu. Jak jsem tam zmiňoval, to přiblížení komety Ikea-Chang na obloze k galaxii M31. Bylo to přesně před 11 lety a teď dojde k opakování. Kometa Pan-STARR se 4. dubna přiblíží k tomu stejnému objektu, takže to je zase, jestli chcete vidět něco zajímavého, něco, na co nezapomenete. To už ta kometa asi bude spíš v dosahu menších dalekohledů na hranici viditelnosti pojím okem, takže spíš jako podívat se na ní menším dalekohledem, ale rozhodně nezapomeňte tohle datum, bude to hodně zajímavý.
Teďka tady zkusíme to pouštění těch videí. Tady jsem připravil, jak si asi představit, jak ta kometa bude vidět, jak bude postupně vycházet. Začíná to toho 10. Já to nejradši vysvětluji, než se to rozumí. Takže teďka vám řeknu, co tam bude, a pak se mi to nepovede spustit. Jo. Takže jsem tam udělal jako od 10. do 27. března, jak nejdřív bude vycházet za toho civilního soumraku nad tím obzorem, jak si to jako představit, kde ji hledat na tom západním obzoru večer. A pak je tam, jakoby, jak bude postupně se zlepšovat ty podmínky viditelnosti až do 27. března. Tak pokus techniky. A technika nic, tak to zkusíme rušit. Tak máš si... Externě, jo, mám to tam ještě externě. No, můžeš otevřít. Tak tamhle se jak je ten křížek, tak to vidíte, jak den za dnem, v podstatě každý ten slide odpovídá jednomu dne, stoupá na ten obzor. Tady to datum asi nevidíte, ale začíná to 10. březnem a končí to 27. Pustím ještě jednou. V podstatě vidíte, tam jsou hvězdí Pegase, tady je Orion. Tady měsíc putuje, ten bude docela nepříjemně rušit. Takže nebude to jako vyloženě nějak vysoko na obloze, vždycky si musíte najít nějaký dobrý výhled na ten západní obzor a tam jakoby nízko nad obzorem byste ji měli vidět. Hned za okem. Tak. Na závěr. Tak se to maximalizuje. Pravý tlačítko a co má obrátek. Tak ještě k tomu se vidět v současnosti, tak tohle je fotka z Argentiny. Tady vlastně vidíte tu kometu na Norama, tam na té jižní obloze už ty podmínky viditelnosti nejsou moc dobrý, tam už je viděno hodně za soumraku, tak takhle se nám tady pěkně zjasňuje. Tady je takový pěkný snímek Coena Legas Australie, tady je majáček, tady kometa. A tady je jen taková zajímavost, v současné době ta kometa Pan-STARRS je vidět na obloze s jinou kometou, která je tak nějak jako na hranici viditelnosti pojím okem. Není to jako to v roce 1911, že by byly vidět dvě super jasné komety na obloze, ale s trochou štěstí a temnou oblohou, kdybyste se nacházeli někde u protinožců, tak jste schopni tam vidět, jako zjistit, že tam ty komety jsou. Takže takhle vypadá zatím kometa Pan-STARRS, jak se přibližuje ke Slunci. Tak a děkuji za pozornost.